Takže dneska pojedeme podle takového obvyklého harmonogramu. Nejdříve uzavřeme tu kapitolu vzpomínek na opravy a potom tedy k tomu několikrát odloženému téma toho setkávání se zlem. Víte, při těch opravách jsme, jedná se o to období minulého režimu, se stále potkávali s lidmi, kteří se nám snažili nějakým způsobem pomoct. A někdy to byly chvíle, kdy to byl skoro zázrak. Tak nejdříve z toho prvního dokončovali jsme opravu Vojislavického kostela. Shodou okolností to byl jeden z těch kostelů, kde mě spadla věž, ale malá, takže když byla opravená, tak si tamnější farníci řekli, že když už jsme v opravách, tak uděláme novou fasádu. A už zbyl jenom poslední závěrečné práce a potřebovali jsme ještě trochu materiálu a tak místní mechanizátor, pan Mikšů, zase sedl do Ávě a jel do okresního města do stavebnin. Tam se mu paní v kanceláři tak trošku vysmála, řekla, prosím vás, odkud jste, já si vás dám do seznamu a za 2 měsíce se zeptejte. A ten pan Mikšů více tak méně pro sebe, když odcházel z místnosti, tak povídá, tak to je škoda, my jsme chtěli letos tu opravu kostela dokončit. A když vyšel ven, tak se nad ním v patře otevřelo okno, z kterého se vyklonila ta paní z kanceláře, tiše na něj zavolala a zeptala se, pro který kostel to scháníte. A on říká, Vojislavice, to je ten poutní kostel nedaleko Želiva, jehož plánky namaloval sám Santýny. A kolik toho potřebujete? Pan Mikšů řekl, potřebné množství, načež ta paní tiše na něj zavolala, vidíte tamhle vzadu ten hangár a ta otevřená vrata, tak tam zacouvejte, než tam zajedete, tak já už skladníkovi zatelefonuju a až to budete mít na korbě, tak rychle vyjeďte z objektu, postavte auto někde v boční ulici a přijďte to zaplatit. Pan Mikšů nelenil, zacouval, skladník se jenom zeptal, to jsou ty Vojislavice, ano, jsou. On už měl na vysokozdvižním vozíku příslušné množství materiálu, šoup to na korbu. A my jsme ten rok tu opravu dokončili. Takže to je takový ten důkaz, že všude byli lidé, kteří, když věděli, že jde o kostel, se snažili pomoct. A pak přišlo to, co znáte asi všichni, kteří jste něco budovali nebo aspoň opravovali a to je vždycky taková ta tečka, která bývá někdy hodně krušná, to je zaplatit faktury. Pro ty mladší, kteří si ještě tu dobu nepamatují, tenkrát na venkově víceméně všemocnou organizací byly jednotná zemědělská družstva. Jednak na tom venkově zaměstnávala většinu obyvatelstva, ale hlavně disponovala technikou, kterou my jsme k těm opravám potřebovali. A tak, když jsme skončili ty opravy Vojislavského kostela, tak jsem šel zaplatit faktury. Měl jsem nějaké peníze, něco vybrali farníci mezi sebou, něco nám dala pojišťovna. Bylo mi jasné, že k rozsahu té práce, která byla vykonána, je to opravdu málo, ale aspoň tak nějak vyjednat části, kdy budeme splácet. Předseda tamnějšího družstva byl kovaný syn režimu. Ostatně byl to nositel řádu práce. A já jsem ho zastěl v kanceláři u paní ekonomky, to byla sice paní věřící, která ale do kostela chodívala jenom někdy. A tak jsem panu předsedovi jaksi řekl, že nesu nějaké peníze a že jsem si vědom, že to budeme muset splácet asi různou formou splátek. Že určitě vím, že to, co pro nás udělali, je částka mnohem větší. Předseda se obrátil k ekonomce a povídá, Marie, máš tady ty faktury?
Ona už věděla, že přijdu, tak to měla pěkně všechno složený, podala mu svazek listin a mě se udělalo slabo, protože jsem viděl to množství těch listin a viděl jsem, kolik mám peněz, tak bylo jasný, že ta částka je více méně symbolická. Ten předseda pomalu ty faktury prohlédl, pak se mě zeptal, a kolik vůbec máte peněz, pane faráři? A tak já jsem mu zkroušeným hlasem řekl tu částku, kterou jsem měl v tašce. On se jenom slabounce usmál, pak ty listiny vrátil té ekonomce a on, nositel řádu práce, jí povídá, Marie, všechno to stornuj a ty listiny hoď do koše. A než jsem se probral z ohromení, tak mi podal ruku a řekl, mějte se pěkně, pane faráři, a odešel. Taky takovéhle zázraky malé se tenkrát děly. Protože bez nich bychom asi mnoho prací nemohli vykonat. Tak to bylo k těm opravám. Tyto téma setkání se satanismem. V dnešní době, kdy naše společnost je jaksi přece jenom duchovně méně citlivá než v jiných dobách, se tady ten fenomén přece jenom objevuje málo výrazně, nebo aspoň není příliš vidět na veřejnosti. Přece bych chtěl říci jedno. I sebenepatrnější setkání se zlem a přímo se zlem, reprezentovaným tou jeho vůdčí silou, je pro člověka smrtelným nebezpečím. Uvědomme si, že Satan je nejkrásnější boží stvoření. On sice ztratil tu krásu čistoty a nevinnosti, ale zůstala mu ta ohromující síla, kterou mu dal Bůh. Síla, pro kterou je hračkou zničit kteréhokoliv člověka. Jakékoliv přiblížení se k této síle je pro člověka smrtící. Jsem si vědom, že mnoho lidí prožívá, někdy se to tak prožívá, víte, je to spíš to někde berou tak jako takovou spíš dráždivou zábavu. Není dráždivá zábava. Jakékoliv vzývání zla a Satana je po otevření oné ochrany, kterou nám dává křest, ostatní svátosti, kterou kolem nás tvoří svátostiny, a objeví se tam, může se tam objevit malinká puklinka, která naruší tuto svátostnou ochranu a tato puklinka už Satanovi stačí. Nemusí jít ani o další formy zasvěcení Satanovi. U nás jsme se s tím setkali, když bylo první sčítání obyvatelstva po listopadu, tak tam ještě byla kolonka, kde bylo náboženství a ta se musela povinně vyplňovat. Tenkrát to bylo ještě povinné a ve městě Polná se našlo několik odrostlých mladíků, kteří tam do těch lejster napsali satanista. I když si myslím, že to spíš byla recese, tak přece jenom tam už to nebezpečí naskočilo. Vzývání Satanovo má nejrůznější formy. Od různých takových seanc, kdy se prosí, aby se zjevila budoucnost. To jsou takové ty stolní společnosti s klepajícím se stolečkem a podobně, které jsou sice ve své podstatě hrou, ale dotýkají se už tím, že se vzývají ony temné síly a nějakým způsobem od nich žádají odpověď. Tato společenství samozřejmě jsou jenom okrajem.
vlastní satanistické hnutí je hnutí, které se obrací k satanovi a vzývá ho jako sílu a chce sloužit zlu. Ten člověk, který touží sloužit zlu, pak vyhledává a vzývá satana, aby mu nějakým způsobem sloužil tím, že koná zlo. Kdybychom měli probírat všechny formy satanismu, tak by to bylo velice, velice dlouhé. Objevují se zde samozřejmě setkávání, kdy se lidé setkávají, odevzdávají se satanovi, prosí ho o sílu pro naplnění nějakého úkolu a přijímají to poselství od těch forem, které jsou vnější, jako my věřící lidé třeba děláme, nebo máme teda dělat každý den nějaký dobrý skutek, tak satanista, který vstupuje do společenství tady toho hnutí, musí každý den udělat nějaké zlo. Například, když na ulici potká malé dítě, tak ho musí hodně zmlátit, aby prostě udělal něco, co opravdu bolí, co je zlé. Takže ono to není až takovou hračkou. Vlastní satanistická společenství potom otevírají tu cestu zlu třeba formou, že to zlo přímo volají. Víte, to jsou třeba ty satanistické kapely. Že to u nás trošku je stlumeno, víme právě přes ty kapely, protože takové ty kapely, jako je ten Orten a podobně, už teďka téměř nevystupují. Ale dříve jste často mohli, už podle plakátu jste poznali, že to jsou satanisti. Oni mají na těch plakátech ty své satanistické symboly a ty plakáty jsou psany tím písmem svastikou, to je to zvláštní formované písmo, takže už podle toho plakátu poznáte, tam se bude vzývat zlo. To by mělo být pro věřícího člověka nebo pro člověka vůbec naprostým varováním, tam by absolutně neměl vkročit. Když čtete ty texty těch písní, tam se vyloženě volá satane, přijď, satane, projev se, pojďte, jdeme konat zlo. Skutečně na těch koncertech to končilo často, takže ty lidé byli tak omámeni, tam se ještě samozřejmě přidají drogy, že prostě vyrazili do ulic a zdemolovali celou ulici. Auta zaparkovaný, zmlátili lidi, kteří tam jsou. To není něco, s čím by se šlo nějak koketovat nebo si pohrávat. Tady ty koncerty u nás se už teď bohu díky prakticky přestaly konat. Ale na začátku těch 90. let bylo téměř v každém větším městě možná spatřit takový plakát, který na nějakou takovou podobnou akci zval. Navíc k tomu velmi sloužily takové ty hard festivaly někde v přírodě, které okolním vesnicím nedali 3 dny spát, protože to byla ta tvrdá, těžká hudba. A i tam docházelo k satanistickým písním a k vzývání satana. To hnutí tady skutečně bylo, i když teď je částečně stlumené. Přejdeme vlastně k tomu nejvlastnějšímu. Uzavřená satanistická společenství zasvěceného života satanovi. Do takovéhoto společenství není možný volný přístup. To není tak, že by někdo přišel, zaklepal někde na dveře a řekl, já jsem Ferda Karpíšek a já se k vám jdu přihlásit. To není v žádném zasvěceném společenství možné. To není možné ani u svobodných zednářů nebo v žádném jiném společenství. Za nově přijatého člena se musí někdo nebo více členů zaručit, že ten člověk je vhodný být členem takového společenství. To znamená, musíte znát někoho, koho kontaktujete a kdo vám na první váš kontakt vždycky odpoví záporně. On si vás musí vyzkoušet, nemůže říct tak, přijď mezi nás. V dnešní době rozvinutých sledovacích technologií od okamžiku, kdy se zajímáte o takové společenství, jste ihned podroben, prakticky neuděláte nic, o čem by oni nevěděli.
Dnešní sledovací technika je tak dokonalá, že oni vás sledují i v intimních chvílích a ověřují si, jestli byste mohl být dobrým členem jejich společenství nebo dokonce nastoupit cestu těch různých zasvěcení satanovi. A teprve, když mají jistotu, že vaše hodnoty, vaše životní hodnoty, vaše ideály souzní z jejich, vás pozvou alespoň do prozatím některých akcí. Tedy není možné volně se tam přihlásit a přijít. Výjimečně oni sami vidí člověka, o kterém se domnívají, že by byl hodně jejich členem, a pozvou ho mezi sebe. Jakýkoliv kontakt s takovýmto životem je už smrtící. Protože ve chvíli, když vstoupíte do živého kontaktu s takovým společenstvím, už se přímo otevíráte satanovi a zúčastníte se pak akcí. Satan sám ve výjimečných případech jenom, ale většinou hovoří přes média. To médium je zasvěcená osoba, která je odevzdána satanovi, aby jejími ústy mluvil. Vždycky to je mladičká dívka, která je nejdříve strašným způsobem zneuctěna po stránce fyzické i duševní. Já této jsem už říkal několik, já nevidím, kdo se na tenhle pořad díváte. Není možné ten obřad zneuctění tady říct, protože dívala by se nějaké čisté nevinné srdéčko, tak to není možné. A myslím, že i mnoho svatých žen by třeba nespalo, kdyby se na to dívalo večer. Přijměte tedy informaci, že se jedná o naprosté rozvrácení lidské bytosti hrůzným, naprosto nečistým obřadem, který prostě tu dívku naprosto vnitřně rozvrátí a znectí. Někdy se lidé ptají, proč se pro takovéto obřady používá zásadně dívka. Vždycky jdou všechny obřady zla přes ženu. Vycházejí z biblické zprávy, že když ďábel chtěl proniknout do Božího stvoření a rozvrátit jeho krásu, šel tam přes ženu. Nešel tam přes muže. Ďábel do ráje nejde přes Adama, jde přes Evu, přes ženu, a všechny tyto zasvěcené obřady tedy jdou vždycky přes dívku. A dívku, která je ještě nevinná a je proto naprostou obětí toho ducha zla. To je odpověď na to, proč se někteří ptají, proč zasvěcený obřad nejde přes muže. Vždycky jde přes ženu, protože to byla žena, která se, když to teďka řeknu hodně tvrdě, stala spolupracovnicí ďábla na rozvrácení krásy Božího stvoření. Možná, že to teďka bude polovině lidstva, která to sleduje, líto, ale je to bohužel tak. Tyto zasvěcené osoby ďáblovi, ta média, pak jsou ďáblovi vydána a on skrze ně projevuje svojí vůli, dává tomu společenství pokyny a tak dále. Ty dívky, které se k tomu propůjčí, už nikdy psychicky, ale ani fyzicky nemůžou být zdravé. Ten rozvrat lidské osobnosti je absolutní. I kdyby se uzdravili, tak pořád mají třeba stavy halucinací nebo děsivých snů. Ostatně pokud lékařská věda ví, tak mnoho z nich skončí sebevraždou. Říkám, to je výjimka, ale ta výjimka existuje. Vedle tady toho směru těch modliteb, vzývání ďábla, konání zla, jsou ještě další společenství, takzvané sebeoběti satanovi. Jsou lidé, kteří svůj život odevzdají satanovi a v těch svých uzavřených společenstvích mu podávají jednou za rok lidskou oběť ze svého společenství. Ještě v době totality na přelomu 70. a 80. let v oblasti Karlových Varů a Mariánských Lázní bylo několik nevysvětlitelných sebevražd.
šťastná rodina, krásné manželství, úspěšný život, zaměstnání. Nebyl naprosto žádný důvod, o které by se mohla kriminálka opřít, proč ten člověk si sáhl na život. Pak to jeden z členů takového společenství nevydržel a promluvil. Nejdřív u lékaře, pak na policii. Tyto lidé se zasvětí ďáblu s tím, že mu každý rok ze svého středu podají lidskou oběť. Na takovém, jak dalo by se říct, výročním shromáždění probíhá to tak, že do sáčku je vloženo tolik kuliček, kolik je tam účastníků, ty kuličky jsou bílé, jedna je černá. Každý si z toho sáčku vyndá kuličku, drží zavřené dlaní, neví, jestli si vytáhl bílou nebo černou. Na pokyn toho, který předsedá, řekne, otevřete dlaně, oni otevřou dlaň, jeden z nich vidí, že má černou kuličku. V předem stanovené době musí spáchat sebevraždu. To je ta lidská oběť satanovi. Potom, co se doví, že tedy on je tou obětí, odchází z místnosti, do toho sáčku jsou dány znovu ty kuličky, teďka o jednu méně, ale jsou tam dvě kuličky černé, proběhne to samé, otevřete dlaně a ty dva, kteří mají tu černou kuličku, mají úkol, že kdyby ten člověk, ta oběť satanovi, přece jenom na poslední chvíli v půdu sebezáchovy nespáchal sebevraždu, tak oni ho musí zabít. Ta oběť satanovi musí být vykonána. Já teďka nemám už informace, taky ten můj styk s panem doktorem je vlastně přerušený, ale vím, že tato společenství už u nás v poslední době neexistovala. Ale v těch 70. 80. letech byla a právě výpovědi toho člověka byly vysvětleny ty naprosto nedefinovatelné sebevraždy tam v tom kraji. Byly to oběti satanovi. Někdy se lidé ptají, jestli je možné z toho zasvěcení zlu nějak uniknout. Prakticky to možné není. Člověk, zvláště ten, který už postupuje v té hierarchii a patří mezi takzvané zasvěcence satanovi, prakticky nenajde cestu zpátky. Jednak bohužel nemá většinou sílu už couvnout. A pokud mu Bůh dá veliký dar, že couvne, tak oni ho zničí. Zničí ho společensky, které jsou ty hoaxy a takové ty možnosti. Oni ho tak zdecimují, že ta společnost se od něj odvrátí, prostě je prezentován v té své vesnici nebo tak, jako prostě vtělené zlo, zloduch. Mluví se o něm lži, prostě toho člověka úplně zničí. Ale zničí ho vnitřně a pokud to byl zasvěcený satanu, tak ho zničí sám ten satan. Tady je možnost uniknout, buď úplně opustit svět, pokud tu možnost má odejít třeba do nějakého zasvěceného života, do nějakého tvrdého řádu kartuziáni nebo tak, prostě do nějakého kláštera, který je skován v lesích a který má tvrdou klauzuru, že tam má třeba celoroční mlčení, ale i tam ten člověk prožívá noci plné hrůzy a není to lehké. No a pokud je ten člověk, že žije třeba v manželství, v rodině, to je to prakticky nemožné. Jsou takové případy, že se to podařilo. Ale ten člověk musí být obklopen nesmírnou láskou svých bližních, kteří ví o jeho utrpení a poskytnou mu ohromující pomoc lásky, aby to překonal. A to jsou opravdu výjimky. Jinak člověk, který se zasvětí ďáblu, už většinou nenajde sílu jít zpátky. Tak to byl hodně mírně pohled na to, co je satanismus a zasvěcení satanovi. I když by Bůh dej, nikdo z nás nepoznal tuto finální, prosím vás, nikdy se nezúčastníte ničeho, co jenom trošičku by vám připomnělo dotek zla. I když vás sebelepší kamarád zve, pojď, je to výborná parta, tam zažiješ něco. Byť by to byl třeba ten koncert nějaké kapely, o které se ví, že zpívá satanistické písně. Nikdy tam nechoďte. My jsme hříčkou. Kdyby nás nehránili andělé strážní,
tak jsme hříčkou v rukou andělů zla. Tak tento pohled má být takovým velikým varováním. A to jsem mluvil hodně mírně. Ta skutečnost je o mnoho hroznější. No, abychom nekončili přece jenom v těch temnotách. Sedí pan farář u pana biskupa a když proberou všechno, co je potřeba, tak se pan biskup zeptá, tak pane farář, vy tam máte toho mladého kaplana, tak co, jak mu to jde? A pan farář povídá, ne, to výborný kluk, je to všechno v pořádku, jenom má takovou trošku vášeň. On se strašně rád sází. A já už jsem s ním prohrál několik flašek vína. Pan biskup se usmál a povídá, tak mě ho sem pošlite, já mu domluvím, že to přece jenom pro kněze není zrovna vhodná zábava. Tak když pan farář večer přijede domů, tak povídá, hele, mladej, zítra se máš hlásit u pana biskupa. Pan kaplan samozřejmě ráno se zbalí, jede do Hradce za panem biskupem, pan biskup ho přijme, domlouvá mu otcovsky, že to zrovna není tak moc vhodné. A když skončí, tak pan kaplan povídá, pane biskupe, proč pak máte na pravý noze oteklý kotník? Pan biskup se zarazí a povídá, já jsem zdravý jako ryba, žádný oteklý kotlík nemá. A nejenom ho napadne taková myšlenka a povídá, no teď nemám, no saďte se, pane kaplane, že nemám. Myslím si, že toho kaplana vytrestá tím, že ten kaplan tedy tak o flašku vína. Pan biskup sundá botu, stáhne ponožku, řekne, vidíte, kotník je v pořádku, prohlásíte flašku vína, tak už se víckrát nesázejte. Pan kaplan na to nic, sebere se a jede domů. A jen vypadne ven z biskupské rezidence, pan biskup jde k telefonu a volá panu faráři, tak jsem tomu mladýmu domluvil a hned jsem ho vytrestal. Použil jsem to, co používá on a prohrál flašku vína. Ten už si teďka dá pozor. Načež v telefonu se ozvalo úpění pana faráře. Ach, ouvej, ouvej. Pan biskup povídá, co se vám na tom nelíbí, když on to prohrál. Prohrál, povídá zoufale pan farář. Ale než ráno odjel za váma do Hradce, tak se se mnou vsadil o 5 flašek vína, že si před ním zujete pravou botu a sundáte ponožku. Tak se nesázejte.